Completely wild. We kicked over a city street light, and St. Thomas was vandalized. And I'm sorry, but I'm not surprised. Takže čau, vítám vás u druhého kouvla na hru World of Tanks. Je tady středa číslo 1 a středa číslo 2. Ahoj všichni. No, středa číslo 1 jsem já. A v tomto videu vám ukážem několik bugů. První bude na mapě Velký park. Tady vyjedeme mezi ty dva komíny a tady prostě uděláme bug. Takže první jsem já, jo? A ty si tam zasekneš. No já vím. Takže tenhle tank neudělá celý bug. Ten bug celý jde udělat jenom z PZ-1C. Což, jestli nevíte, co to je to právě tady ten tank. Tady tenhle, na kterého teďka budu mířit. No mířím, no to je jedno. Já jsem si to nevyměřil. To je jedno. No já vím, tak čau. No. Ježišmarja, ne. Ach jo. Nemám je tam vět. Ne, já si to vyměřím, počkej. Ale já nevím proč, ale PZ-1C je menší, ne? Ne, ty jsi menší, aha. No právě, tohle je nejmenší tank z vodka, takže že je Ne, to není. To je jo, je. jednička. Ale já myslím jako na šířku, jako ten. Sakra. Vidíte, že takhle se tady nedá vět, musíte se rozjet. Dá, ale ne až ke zdi. Ale to radím, dá ho teda. No. To... A to stačí jenom od tam se rozjet, klidně. Nemusíte až z toho kopce tam se rozjet. To stačí odtud, klidně. To nevadí. I tak, radši z větší dálky, aby jsme měli jistotu. A nestojí mi v cestě, prosím. Jo? V pohodě. Sakra, to se nepovedlo. Se musím trefit. Jo, teď to asi bude. Jo, teď to zkus třeba. To dělo nahoru. Teď nevím ani kam vystřelím. Někde pryč. Stačí. Se koukám do komína. A proč? Je tam to má. Sakra, jsem se zase pohnul. To je těžké. Tak můžu se já tam trefit. Až se tam trefím já. Počkej. A jak pak... Zkusím tam trochu vět. No to je jedno. No tak víš co, zkus to ty. Stejně prostě vědu mezi ty dva komíny. Jak jsem to zkoušel, tak se mi to povedlo. Jak jsem to zkoušel poprvé. To by se to taky nemusí povést. No já jsem to říkal. Cože? Ale já jsem tam věřil, dobře. Jo, a někdy se vám stane, že i přes, jako tady třeba, že odletíte už. Jo, jsem tu. Zkusíme odhalit nějaké bugy ještě. Hej, jak se třepeš. Jde ti teďka vět? Ježiš, co to je? Jde to vět. Taková hlína. Taková hlína. Ježiš, co... Radím, nenech mě. No, tak tohle je asi ten bug, no. Takže další bug bude teď. To se sice moc nepovedlo, ale bude další. Ještě připomínám. Snažíme se nějaké bugy odhalit. Tenhle jsme třeba neodhalili, no. Ale některé další jsme odhalili. A ty vám ukážeme jako další. Takže tohle je další bug. A
tady tenhle kolega, který zajel až moc daleko, se rozjede rovně mezi tam ty dva komíny. Nevíme to jistě, jestli tenhle bug bude fungovat, ale zkusíme to. Myslíme si, že to možná bude fungovat. Takže rozjet se. OK. Ano. A nepřestávej jezdit, furt zmačkej Včko, jo? Dobře. Teď já do tebe narazím. Ty mi hodně ubereš. To už vidím. Jo. Bych si představoval, že tě zabiju normálně. Tak nějak. Ježišmarja. To bylo ale nekřivo. No já vím, to bylo na křivo. Ty jsi mi poškodil pasy. A můžu tě trefit. A proč? Protože já mám malou životu. Tak do mě naraz. Já jsem do tebe taky narazil. No tak ale. No zase ubereš sobě, že? Ne, já do tebe trefím trojkové, jo? To tím malou beru. No dobře. Ale až nabiju zásobník. No dobře. Můžu A rozjeď si teďka rovně, jo. To není rovně, to je zase z boku. Natoč se prosím, nějak dobře. Jeď. Jeď. Sakra. Ne! To se nepovedlo. Já jsem ani neubral. A proto se tě... Tak ještě jedno, aby jsme to měli tak nějak stejný, jo? Jo. Jo, to už máme stejně. Ano. Počkej, jsem si to neodměřil. Ano, máme tak stejně, no. Máš pravdu, ano. Ježíš. Tak to určitě nejde, ale ne. Jo. Je. Tak hezky jeď dopředu. Tak ti zkusím poškodit dělo, jo? Co to seká? Dobré. Trefil jsem tě? Jo. A zničil jsem tě, nebo poškodil? Poškodil. Sakra. Počkej, zkus tady, já si ho zkusím zabít. Zničit. Co? Dělo. Takže mi neubral, ne. Ty jsi mi zavolal radistu. Tady to nepůjde. Možná, že s menším tankem by to šlo. No, tak tohle fakt nefunguje. Nebudem tam teď zkoušet jenom bugy, ale i prostě třeba kam můžete zajet. A nejenom, jakože můžete tam zajet, ale jenom s některýma tankama. Tak budeme zkoušet bugy a i tady tyhle věci. Takže tohle je to, kam můžete vjet jenom s nějakým tankem. Buď tady, kam musíte se víc rozjet, úplně nahoru. Počkej, já se víc rozjedu. Já bych mohl vyjet na tebe? Jo, ale to by jsem ti ubíral. A ještě pod tím. Pod tady těma schodama. No, můžeš. Je místo, kde se nedá vjet jen tak. Můžete zkusit s rychlejším tankem to tady. To asi nepojede, to potřebuje více tanků. A sakra, no. Z více tanky to zvládnete. Ale třeba pak můžeme třeba někoho pozvat a ukázat vám to. Ano. Třeba nějakého kamuše, co to hraje. Jo. Znám 2 kamuše, takže. Hej, počkej, tam jsou videa. Jestli znáte... Takže tohle je bug. Ale i to, kam se nedá vjet jenom s nějakým... kam se dá vjet jenom s nějakým tankem. A myslím, že když tam vyjedeš, tak tam je... Ale já nevím, jestli odstraním ten bug, ale že se tam dá vyjet do toho domu. Tak. Ale nevím, jestli to odstranili. Zkuš do mě žduchnout. Věď, co to bylo? Ne, počkej. A bum. Ne, hodně se rozjeď. Z velké dálky. A tě zabiju. Já vím. Jestli to bude fungovat.
Ale jako tam na vrchu, ale možná i Já tam ještě dole. když jsem jel v té mapě, teď už nevím, jak se jmenuje, tam je hra. Já jsem si poškodil dělo. No, to vidíš. No tak tam jsem viděl PZ1C v baráku. Takže pak vám ukážem další buk. Nebo tam, kde se dá vědět jenom s nějakým tankem. Takže tady na téhle mapě, která se jmenuje Perelová řeka, je uprostřed mapy buk. Buk, prostě buk. No, buk. Který chceme natočit. Takže jdem do prostřed mapy. Jakub už tam čeká. C6? Dobře. Sektor C6. Omlouvám se, můj pravý hlas zní úplně jinak, než... I můj. No, to moc ne. Než zní v mikrofonu. V mikrofonu jsem znít jako nějaký 6letý chlapeček. Já tam zním divně. No, nevím. A zníš aspoň líp než já. Já mluvím jak... Kde jsi? Jo? Sektor 7. Ne, C6. Já vím, já furt jedu. To je už tam... Jedu cestou, necestou. Teď natáčíš? Ano. Tak? Jo. A potkám Špeky Špekova. A kdy? Já nevím, za chvilku. Bude tam i Hermelína nikdo. A co my? C6? Co? Radím. Kde tu je skála? Není. Je. Není. Ne, Ne, tam si sektoru. C6? Ty jsi tak dvě. Já jsem na C6. Počkej, ty jsi na C... Tak tam zůstaň, no? Proč? Protože tady je taky C6. A radím. A to je nahoře ten buk? Jo. Hlavně do mě nestřílej, ty mě dáš na To ránu. není buk. Tak co to je? Tak my jsme říkali, že budeme bugy a ještě budeme zkoušet ty, tam se jde vyjíždět. Ha? Ano. No. A tam se dá vyjet. Jo, ale jak se tam jezdí, jako tady Turma? To je jedno, že se tam jedu za tebou. Jeď furt tam prostě. Chápu. Vidíš mě? Aha, už mě nevidíš. Jak to, že tě nevidím? Jak to víš, že tě nevidím? Protože já tě taky nevidím. Aha. Taky anteny tam máš. Já jsem... Já ti do nich střelím a to tě od toho pálí do vesmíru normálně. Dívej, jo? Tak nějak. Tak... Už jsi ve vesmíru. Tak mám to říct, jak se tam dá vět? No. Tak ale přijet tady, abych to neukazoval. Aha, jo, tak to znám. Tak tady prostě je neviditelná stěna, takže tam nejde. Přejet na druhou Tak, a teď si mě ubral. A já tobě taky. na druhou stranu, ale jenom tady je. A tady přesto se dá vyjet a tady prostě na to vyjedete. Ježišmarja. Lépe bych jsem to neuměl vysvětlit. Tak radím vysvětlit to lépe. Takže, Dohnete teda. no jo. Vedle té stěny máte takový plot. Samozřejmě hnědý. Jakou barvu by měl. Tady jedete. Spíš neviditelná stěny, protože ji nevidí. Sakra. Co je? Nevím. A tam se dá vědět jenom s některými tankama, jo?
Jo, Počkej, já zkusím potlačit. Sakra. Aha. sakra. Počkej. Já ti zhodím, jo? Sakra. Hej. Jo. Sakra. Jo, nejsem tu sekl. Ej, já jsem tu kam sekl. Ne, nejsem. Pojď. Počkejte chvilku. Tak, konečně jsem se z toho dostal. Po 1 minutě, dobře. Počkej. Tu se nedá věc, ano. Jenom po té pravé straně. Kdo by to chtěl, zkusit po levé. Protože tady to nejde. Vidíte, tady se zaseknete. No. Ale jde Jenom já se tady zaseknu. Počkej, já tě potlačím. Ne, nemusíš. Já potlačím, tam nevyjedeš. Sakra. No, jsi tam. Jsi tam. Nevím. Nevidíš. Tak a projedu to Sakra. celé. Ne. A taková čínská stavba. Sakra. Ne, Ježišmarja. Ne, já jsem si myslel, že se tam zaseknu. To je výhlídka. Ahoj. A dokážeš vidět teďka i dovnitř? Jo? Tak? Tu není ta neviditelná stěna. Ne, není, jenom z té strany je. Aha, tak když jsme nevěděli tady. Ježiš. Protože tady se nejde vyjet, oni to tu zrušili. Jestli to nejde už vyjet. Tak. A teďka skočíme dolů. Jo. Hej, radíme se na střeše, hele. Tady je střecha. Ne! No tak tohle jsme vám už ukázali. Teď vám ukážeme, prostě tam to místo, kdy se dá vědět jenom s nějakým tankem. Teď. Tohle je rybářský přístav. A pak, nebo spíš místo, kde se dá vědět jenom s nějakým tankem, je v sektoru B9, jestli vím. Ne. Ne, počkej, na D9. Jo, D medvěd, jo, už si vzpomínám. D9, ne. Jo, ale my jsme tomu tak říkali. A jo, vlastně. Jedeme na medvěda. Takže až tam dorazím, tak vám řeknu. Takže ozývám se vám. Jsem na sektoru D9. Nebo budu. Tady tenhle Jakub už tady vjel, že jo? Se nemohl dočkat. Nevím, já jsem se to zasekl, pomůžeš mi. Jo, odsekl jsem se. Dobře. Ne, odsekni se. Ne, odsekni se. Je pravda, že se tady dá vědět hodně tanky, ale ne se všema. Musí to být takové menší, ne nějaké obrovské, dobře. A s nějakýma se tady můžete tak pohybovat jako Jakub. A kde jsem měla nejvíc pohybovat. No já vím. Ale já jsem v tom videu strašně. Ano, dobře. Takže tohle jsem vám už ukázal. Toto je mapa Ensk. Sektor U4. Takže nebudu to dělat já, ale Jakub s S100. Já to budu jenom pozorovat a natáčet. Jo, jinak kdybyste viděli, není to můj účet, jo? Ano. Hraju na jiným účtu. Aby se ten Bůh podařil, protože my Jen abyste si nemysleli, že má desítky. Kdybyste ho chtěli pozvat, tak byste nepozvali jeho. Není to jeho účet. Je to účet, jak by to měl říct, jeho příbuzného? Jo, třeba. Dobře. Já už to zkouším. Co? Ne, on mi nefunguje, počkej, ale já nevím, jak to najet. Ty jsi mi to ani neřekl, jak to najet. Já už jsem to zkoušel. Počkej, on nefunguje. Počkej, ale... To takhle stav? Ne, on byl jiná. Já nevím, jak tam byl. Já tě nevidím.
Padni. A vím, kde jsi. Počkej, já tam zkusím vystřelit, hlavně jestli tě trefím. Pojď zkus. Jo. Já už nemám odholeného. Chceš do dělička? Ne. Chceš? Probil bych tě někde? Ne. Tak zkus to. Počkej, ale jak to byl? Počkej, on jak o ty schody. Ježiš, ty jsi obří. Co si myslíš? Dorazil by si mě přejet? Jo, chceš to vidět? Ne, děkuju. Chceš? Ne. Chceš? Já jedu pryč, ahoj. Radíme, ale tak mi porad, on tam byl jakoby ze zádu tam vyjel, nebo ze předu? Kdo on? Ten. Ale tam tlačíš teď? Ano. Jak jsi zkoukal? Jo, já vím. Jak tam najel? Tak to nějak bylo, ale já potřebuji vědět, jak přesně. Ještě dál. Takhle stát? Ne, vpředu. Řekni mi to. Už asi stop nějak tak. Stačí. Tak nějak, jo, stát. No, ano. Ale ono asi nefunguje. Aha, já tě neprobiju. Jo. Hej, tak počkej. Já zkusím najít nějaké místo, kam bych mohl vědět, jenom já nech mě. Ty jsem do toho nechtěl malem narazil. No, to by se to zdá, když je taky obří. Chceš? Děkuju, ne, já nechci. A já zkusím dohonit. Mm. Jo, počkej, já ti zkusím, možná se tam probuje, než je patrně. A patrně. Se bojí. Ježišmarja. To bylo ale pak opatrně, počkej, ještě jednou opatrně. A zepředu, jo? Počkej. No? Ježiš, ne. Ne, já už je nejkomodáčí. Děkuju. Zdravím. Ne, nech mě, jo? Nech mě, jo? A co tady by taky možná šlo vět? Jo, nevím, je tam, kde je ten měřím. A tady by šlo možná vět. Aha, tak kdybys mě potlačil. Ahoj. Co? Už nemůžeš pryč. Můžu. Nemůžeš. Chceš to vidět? Chci. Chci to vidět, radím. No. Tak se nehýbej. Okay. Takže, až tě zabiju. Když vystřelíš, jsi mrtvej. Jak to? Že si mě neprobiju. Ty mě nech. Můžeš mě teďka zabít? Ne. Můžu, jo, můžu tak. Nemůžeš. Můžu. No, zkus. Můžu. Zkus, no. Počkej. Můžu tě zabít. Ale ne. Trojkový máte můžu No zabít. tak to ne. Jak mě teďka zabiješ? A já musím mít první trojkové. A to nemám. Nezabijej mě, prosím. Já tě zkusím zabít. Ok. Já si půjdu zatím pro nánuk, jo? Jo, ty máš doma? Jo. Ale. Úplně stejně, jak jsme si ho dneska koupili. Jo, jak to jsem si já koupil. Chceš to tak ještě dlouho zkoušet? Ty mluvíš jako v množném čísle. Jsem s tebou dneska nebyl venku. Byl jsi. Kubo, takové věci neříkej, že jsem s tebou byl venku, jo? Radím, chceš přejet? Říkal jsi, že si jdeš pro nanu. Já za chviliku. Už to nebaví, já ještě přejedu, jo? Ne, mě, ty už jsi do mě narazil.
No, tak už si kvůli past. Počkej, já chci ještě něco vyzkoušet, ne mě. Ne mě. Já tě nechám. Já tě radím nechám. Tady máš mezerku a tam můžeš vědět. Ale to je radím pás, jestli tam vyjdeš, tak jsi mrtvej. Jo. Je tak jako ty se hýbeš, ale. No, tak jak tam vyjdeš, tak já se pohnu a jsem mrtvej. Ale proč? Jako ty jsi říkal, že mě pustíš. Co mi děláš? Už jen nechtěme. Co není zábava. Ahoj. Hej, opovaž se desítkovým tírem střelit do trojkového. Ani do mě nenaráž. Já si zajdu někam, kde ty jet nemůžeš. No, ale můžu tam střílet. A střílet ty nemůžeš. To by si dovoloval na menší. Na menší, jo? Jo. Máš pravdu, že je to menší tank. No to je pravda. Není to moje chyba. Proč vždy jdeš za mnou? Chci. Stejně mě za chvilku ztratíš. Nestratím, když tě zabiju. A to mě ztratíš. Nestratím. Ty jsi dovoloval na menší a střílet nemůžeš. Můžu, mám nabité. A já taky. Jsi borec. Fakt, ale jak tě zabiju na jednu. Ne, to by taky. Máma. Jo. Vidíš, jak jsem vystřelil, jaká to byla Mě ani rána? neproházíš, tak jako. Ti prorazím. Tak zkus to mi střelí. Ve snu tě prorazím. No, ale ve vodku ne. Nebo ve World of Tanks. Kam furt jezdíš? Kam furt ty jezdíš? Za tebou. No vidíš. A kam ty? Ti zdrhám. Jestli zaplotíš, tak si mrtvej, víš to. Takže počkejte chvilku, prosím. Teďka uděláme poslední bug. Takže je to sektor E2. Tady prostě takhle vyjedete. Ale Jakub vás žduchne. No ano, takhle nějak. A můžu tam taky vyjet. Ano, jestli to zvládneš sám. Jo, zvládnu, já jsem šikovný. A můžete se pohybovat volně. A Ne, já jsem... Jo. Jsem tu. tak. Ne. Ale já hlavně nechci umřít. A pro to video by to bylo asi všechno, ne? Ano. Takže loučí se střela číslo 1 a střela číslo 2. Čau. Toto video bylo trochu delší, tak se loučíme a čau.